život je drsnej týpek. Čínsky telenovely, v poslední epizodě skončíš jeho posteli. Život je parodie božího závěru, Romeo bez Julie, propadá bez jiných rozměrů. Život je komedie, co nikdo smíchy nepřežije. Všechno je tady a teď a jenom na chvíli. Všechno je tady a teď a jenom na chvíli. Tak čekám na odpověď a jestli já, anebo se tu všichni zbláznili. Bylo toho více dost. Tohle se těle čeká.